Dámy a pánové, je tady další díl pořadu Tutoriál. Jak už víte, Tutoriál je tu pro všechny, kdo by rádi pronikli do světa her. A s tím se pokusíme pomoct i našemu dnešnímu hostovi. A kdo to vlastně bude? Nikdo jiný než věhlasný legendární hokejový brankář Dominik Hašek. Oh, tak ale neříkej mi, že se budeme bavit celou dobu o hokeji. Já nevím, necháme se překvapit. Vyzkoušíme to, pojďme na to. A máme tu bizár týdne, tak Robe, pojď na to. Karolíno, máš ráda hračky? Mám, záleží na tom jaký. Dětský hračky, hrál jsi někdy s Legem třeba? Jo. No vidíš, tak já tady mám pro tebe video od pána, který se nudil tolik, že se rozhodl udělat demonstraci toho, jak můžeš pomocí práce s těma součástkama Lega vytvořit auto, který jezdí nejenom jako do většího a většího kopce, ale umí jezdit třeba i po stěně, anebo i vzhůru nohama. Tady v tom videu ti ukazuje vlastně ty fyzikální principy, co musíš na tom autíčku změnit, aby to jelo. Jakože třeba dáš větší kola, jo, potom posouvá těžiště toho auta. To koukáš, vy? Koukám, hlavně nerozumím. Já taky tak, ne. To je super, tak... Hele, a proč to nedokáže jako normální reální auto, když to dokáže s Legem, tak by to jenom zvětšili technicky a mohl by si tohle dělat jako s velkým autem, ne? No jasně, no, jsi nikdy neviděl monster trucky, jako mají ty obrovský kola, taky vyjedele, což je. To existuje? No, třeba v dalším díle dostaneme monster truck. Ale tohle počkej, ale tohle to už je jako dost. Je hodně, ne? Tohle už je ale zajímavý. No, on teď ještě prodlouží tu nápravu. To je jak já, když se v noci plazím do ledničky. Když jsi unavený na půl spánku, tak se zvedáš do ty nejvyšší poličky. Na nahoře okurka, víte. A to ne, já tam jako reálný jídlo. Co máš proti okurkám, já miluji okurky. Já vím, ale to je takový typicky modelkovský. No, okurky. Takže prostě od Lega jsme se dostali zase k žrádlu. Klasika. A to je ten bizár. My tady máme Dominika Haška, který mě svým pohledem před chvilinkou úplně odzbrojil. Dominiku, vítej u nás. Dobrý den, nebo ahoj. Ahoj. Co ty a hry? Já a hry? No tak určitá historie tam je. Řekla bych. U mě. Ale myslím jako technický. Ty myslíš hry samozřejmě na ledě a takový přípohybu a pak jsou samozřejmě technický hry. Přesně, a já myslím tady u nás ty technický samozřejmě probrousíme na led, proto můžeme opomenout. Určitě tam historie je. Když jsem přišel do Ameriky, tak jsem měl malýho syna, takže jsme spolu hráli mnoho her. Dokonce to došlo tak daleko, ale v tom si nehraje roli, že jsme měli, tuším, to byl nějaký Super Nintendo tenkrát a to už jsem byl hrál v Buffalo, si pamatuju. A no, protože ono hodně hráčů vlastně, když je na zápasech, tak si potom po zápase jdou hrát ještě ten svůj sport jako přesně na tak. Televizi. Já jsem přijel někdy v jednu hodinu domů, řekněme ve 12 po zápase, že tam to je všechno díl posunutý. Sednul jsem k tomu a začal jsem hrát třeba do 3 hodin, pak do 4, do 5. A jeden den jsem zjistil, že už svítalo a že za chvilku musí být na trénink. No. Takže já jsem se prostě rozhodl. A to byla taková už jakoby pro mě lajna, řekl jsem si dost a tím jsem skončil. Od té doby už jako někdy si zahraju, ale už to není takový nějaký pravidlo a snažím se to regulovat a reguloval jsem to i tak podle možností pro svý děti. A co jsi hrál takhle, když jsi byl mezi zápasama? Hokej? Nebo takhle, to byl nějaký jiný sport? Každý období bylo jiný. Teďka se bavíme o tom období 90. léta a hokej taky, ten jsem hrál se synem. Hokej a baseball si pamatuju, jsme hráli proti sobě, on hrál proti počítači často, já jsem si sem tam někdy proti němu zahrál, samozřejmě jsem neměl šanci, ale moje nejoblíbenější hra, tu, kterou si nejvíc pamatuju, já nevím, jestli ještě existuje, byl jakýsi Super Mario. A já jsem vždycky tam chtěl přejít přes ten další level a další level a ani nevím, jestli jsem ho porazil úplně, ale hrozně mě to bavilo. Krištofe, já tady vidím takovou formuli a ona vypadá docela reálně. Řekneš mi o ní něco? Ovšem, je to první autonomní česká formule, kterou máme. Stavili jsme ji na základě 7. formule. A je to samořídící formule, dokáže jezdit mezi kuželama. Samořídící, to znamená, ten systém funguje jak? Funguje právě na bázi kuželů, rozpoznává to podle barvy kuželů a jezdí to mezi nima. Je to zatím na základě pouze barvy, kdy jedna barva je na jedné straně a druhá je na druhé straně.
a ono to jezdí mezi nimi. Pak to má samořízení a taky to má samotné brzdění a vlastně veškerou elektroniku, co můžete najíst i na naší formuli zde vedle. Barte, vy máte určitě nejzajímavější kostýmy z celého festivalu. Co jste za organizaci? My jsme zástupci pětistý pevní legie. Je to kostýmová organizace, která se zaměřuje na zpracování filmových kostýmů nebo kostýmů do filmové kvality. Tyhle ty kostýmy jsou ze Star Wars a snažíme se vlastně přiblížit co nejvíc tomu filmovému originálu. Kostýmy se snažíme vyrábět si sami, z větší části to zvládáme, některé části samozřejmě nezvládáme tady v Čechách úplně všechno, něco si kupujeme ze zahraničí, ale snažíme se si to vyrábět vlastními silami, proto jsme tady na Maker Fairu, aby jsme ukázali lidem, co dokážeme zpracovat a ukážeme i třeba jako jim trošku, jakou srandu s tím dokážeme zažít. Máme tady vlastně Stormtrooper ze 4. dílu Star Wars. Je to vlastně kostým vyrobený z plastu, je to vakuově vytvářené ABS. Kostým je, hodně lidí si myslí, že je v něm hrozný vedro. Bývá, ale ještě horší je to v zimě, protože ono, když se na to podíváte, on na sobě má vlastně jenom černý tenký overall, nebo někteří z nás nosí podvíkačky na lyže. A na to má jenom kusy plastu, takže spíš je to náchylnější na zimu. A hodně lidí se ptá, jestli se v tom dokáže posadit. Nedokáže. Tak když Dominik říkal, jak loví ty zajíce v tom lese, tak jsme si řekli, že ho dáme k nějakým automatu s puškou. A já než jsem mu to z nich vysvětlil, tak on už začal vyhrávat, jo? Jo. Dominiku, jak se cítíš v kůži snajpera? Hele, je to něco jiného, jako jo, ale no, teď jsem to odnes já, myslím. Máš jel ty první, no? No. No hele, zkusíme si ještě jednu misi, jo, tady vyloženě, jako máš příběhovku, takhle vypadají tví nepřátelé a ty je musíš hledat v prostředí tady toho mostu. Ale to ono tě to bude všechno navádět, tak uvidíme, jestli to přežiješ. Ale kde ho mám vidět? Oni se ti vždycky ukážou, oni budou zvýrazněný tam takhle vpravo dole, jo. Dostal to? Já myslím, že asi ne, člověče, jako. Teď to dostal. Jo. Myslím, že i jedno kromo to je on. Až tam level na těch skútrech. Dostal to? Jo, přímo do srdce, člověče. Tady taky? Tady je, už ho vidí. Ty jo, na tom místu jsem blbej. Teď to dostal. Já, ale Dominiku, asi šel jsi někdy o e-sportu. Víš, že dneska existují atleti, který tohle to dělají sportovně, jako ne konkrétně tuhle hru, jo, ale... Dobře. Dostal. Ještě máš jedno tam. Já ti dám nějaký tipy, jo, až budeš příště v lese, dobrý. Tak podíváš. Základ je, že musíš přijít... Ale zajíc je zajíc. Odkud musíš přijít zajícovi, aby tě nezavětřil? No vždycky, odhajzlu, aby od něho šel vítr, jo. Takže proti větru. Musíš zamaskovat pach, takže... Není třeba jako nějaká speciální voňavka pro myslivce? Tady máš prásk. Jak vypadám s puškou? Myslíš, že bych v lese jako splynul, nebo že bych spíš tam... Hele. Neporušuju nějakou etiketu lesní. No jo, no, je to taky všechno v pohybu, tahle ta malá zvěř, takže asi by si nebyl špatný, no. Jo. Ono, o tobě koluje taková historka vtipná. To si rád poslechnu. Jak tě vlastně objevili, že když mohli američtí agenti, když se otevřeli hranice, tak během 3 dnů přiletěl určitý agent do České republiky a měl s tebou mít sjednanou schůzku. Jenže ty si prý na ní zapomněl. A když se ptali, kde jsi, tak ty jsi byl v kině. Takže ten americký známý agent čekal před tím kinem na tebe, než ty se dokoukáš na film, aby vůbec tě mohl potom vzít s sebou do Ameriky. Je to možný, přece jenom už to je trošičku dávno. Agenti jezdili, agenti scháněli hráče, mě moc agenti nezajímali tenkrát, já jsem měl trošičku jiný život a no, prej si o tom ani jako nevěděl, že jsi byl třeba draftovaný do NHL, že jsi to zjistil někde v Paříži z časopisu. No, tak tohle to je pravda. Když ono se to dnešní generaci těžko vysvětlí. Mě bylo úplně bůř, jestli Dominik Hašek byl draftovaný nebo nebyl draftovaný. Věděl jsem, že existuje jakási NHL, ale jako já jsem tady chodil do školy, na střední školu, měl jsem si maturovat, hrál jsem za Pardubice, měl jsem tam kamarády, dokonce už jsem nakukoval do národního mužstva. Měl jsem i babetu, možná už, no škodovku jsem ještě určitě neměl,
Takže na Babetu jsem jezdil na tréninky na to, mohl jsem si, nechci říkat, do baru nás pustili přednostně, no, co takovej kluk, který mu je 18, 19, potřebuje, no. Takže nějaký draft mě vůbec nezajímal, ale to si pamatuju přesně, byli jsme ve Francii a my jsme byli něco, čemu se u nás říká trafika nebo stánek s novinama. Mm. No a já jsem anglicky neuměl, takže dokážu si představit 18-letýho kluka, jaký časopisy asi tam prohlíží, že jo, jaký obrázky ho nejvíc zajímají. Jaký časopisy prohlížel? No nějaký obrázkový, že jo, určitě tam byly nějaký ženy nebo něco podobného, asi mý oblečený pravděpodobně, že jo, protože tenkrát jsme to tady neměli. A můj kamarád Franta Musil uměl anglicky a nějak tam měli Hockey News, no a ten říkal, ty vole Hašane, já jsem draftovaný, představ si to, ale to bylo 2-3 měsíce potom, to bylo v létě už, někdy v srpnu. Já jdu do Minnesota a najednou já říkám, jo. Tak jsem se tam prohlížel. On to vlastně taky zjistil jako z toho časopisu? On to taky zjistil časopisu, ale z jinýho, protože on uměl anglicky. On tomu trošičku uměl anglicky. No a pak najednou mi říká, Hašane, byl jsi draftovaný taky, ty vole, ty jdeš do Chicago. Mě to tady tím uchem přišlo, tady to. Já myslím, že jsem to už večer ani nevěděl. No, tak to musel být hodně zajímavý časopis, co jsi prohlížel. To byl zajímavý časopis, nebo to, a to je pravda, mě to bylo opravdu úplně bůst. Jako. Člověk měl jiný zájmy, jiný hodnoty a tyhle věci mě začaly zajímat až postupně následně. A třeba to, když ti zavolal prezident Havel, že všichni říkají Hašek na Hrad, tak to už tě zajímalo aspoň trošku? Tenkrát vůbec ne. Já jsem říkal, pane prezidente, vůbec se nebojte, já ještě chci hrát, ještě tam můžete chvilku bejt, takhle jsem mu řekl, ještě tam můžete chvilku bejt, já ještě chci hrát pár let hokej, tak to si pamatuju, tohle to jsem mu řekl. Tak to je neskutečný. Vážení, všichni víme, že Dominik umí chytat góly. Teď se podíváme, jestli umí řídit. Dominiku, jsi dominátory za volantem? No, já se cítím dobře za volantem, ale uvidíme, jak se budu cítit po těch projetích několika kol. No, ale my tady proto máme teda Brands Hatch okruh. Jo, my budeme počítat nejlepší čas ze třech kol. Já se jenom zeptám, kde to je Brands Hatch okruh, kde to je, v který zemi? To je Anglie, ne? Anglie, no, ani sám nevím. Já to přesně vím, jo, to je Anglie určitě, ale už si, jak často ti třeba nadávají? Stane se občas, jedeš moc rychle třeba? Člověk se někdy zamyslí, to je skoro největší problém. Nechá se uníst, viď? Ale rád si najedu pěkně zatáčku, rád si dobře projedu a je úplně jedno, jestli s malým nebo velkým autem. A tak mám z toho trochu lepší pocit, tak uvidíme, co to ale ukáže. Já to taky přijde lepší, jako spolujezdec se cítím mnohem líp, jako na té sedačce vedle tebe. Skoro bych si u toho i srkal espresso, jako moc dobrý. Klidně si srkej. Ajajajaj, tady jsme trošičku ustřelnuli, vypadá to, že Dominik Hašek bude končit na trávě. To nevím, protože kecáme. Já myslím, že spíš preferuješ léto, ty se tady zjistíš, potravíš se, viď? Ale vrátil jsem se, tak uvidíme, no, jaký to bude mít dopad. To snažím dohnat a chybuju. A je to tady. Tady dobrý chybu, ale držím se na to, jako jel jsem, ale. Z automobilového závodníka golfistou. Jsi jako soustředěný a mlčíš celou dobu, nebo jako ulevuješ si? Ne. Já nevím, určitě si viděl, že jo, ten slavný klip s tou naší golfistkou, že jak ona tam odpálí, úplně se to nepovede, tak se jako verbálně projeví, tak jestli třeba takovýhle věci se jaký stávají občas. Jo, asi jo. Tak to poslední tam prostě napálím, no. Jeď, narvi to, tam je úplně jedno, prostě kam to auto jde potom. Tak 1.48.276, no. Takže nebylo lepší. O pár setinek se to zlepšil. Dobrý. Dobrá práce, Dominiku. Takže Dominik zajel 1 minutu 48 sekund 276 setin. Opět vás vítáme v segmentu Boomer Gaming s Michalem Suchánkem. Dnes tady máme připravenou střílečku. Dneska tady máme tu realistickou hru, kterou jsi chtěl celou dobu. No, a zaskočil jsi mě tím, že já už jsem úplně jinde, že mě překvapilo, že se to hraje s myší a s klávesnicí. A to zvládneš, ne? Myší, nevíme. Ale uvidíme. Dobrý, hele, máme tady přichystanou hru Battlefield, tohle je konkrétně Battlefield 3, je to taková jako relativně realistická střílečka, zasazená do nějaký fiktivní války, teroristi, Paříž. No a já ti teď pustím první misi, kde ty seš v metru a seš pod útokem. A musíš se z toho metra dostat naživu. Jo. No. Chodíš tamhle na VSAD. Čem? Tady, tady tím VSAD, takhle chodíš. Jako dvojitý V dopředu. Jo, V, S, veď. No. Cetrolo se krčíš mezerníkem, jak máš. No, ale víc nebudeš potřebovat. Tak pojď, máš zbraň.
Ale nestřílí do civilistů, takže rozlížíš se to? Musím jenom zjistit. Hned do něj střílí. Já nevím, střílí do tebe. Co? Se neobtěžíš mířit na hlavu, ty je prostě střílíš do koulí. No, že to je tam věkově víc místa. Jasně, jasně. A já mám běžet někam. No, jdeš furt dopředu těma vagónama. Já mám jenom tady ty tři prsty, já víc nedokážu. Malíčkem zmáčkni CTRL, tím se skrčíš a budeme na díl tady. No, tak. Jak já mám rozpětí těch prstičků. Já se jen tak nepřikrčím. Já dobře, podlezeš krásně, plynule. Joystick je joystick. Ty vole. A tak ty jsi musel vyrůst na akčních filmech, ne? Rocky, Rambo, ty jo. A Rocky, no, bych říkal, ale... To se přehnal s tím slovem vyrůst, ale díval jsem se na ně. Tyhle hry ti umožňují být hrdinou akčního filmu. Proto to lidi hrají. Já jsem s těma hrama začínal, ty vole. Ještě maminka učila chodit, ty vole. Mám problém s tímhle, ty vole, že mě se ten svět posunul, vole, v tohle toho. Smáš tomu F, abys vylezvem, že tam dal bombu ten týpek a vybouchneš. Tak vybouchnu, ty vole, a půjď já na poštu, ty vole, asi ne. No. Oh. Já něco řeknu, bomba. Na stý hry mám úplný vno. Protože nekoukáš na to, co se děje. Protože ty vole, ty furt meleš, ty vole, do toho tady musím... Mačkej mezerník, nebo spadneš, dělej! Mezerník, mačkej! Já to vidím, že to spadneš, já mačkám mezerník, mačkám ten mezerník. Mačkám ho. Já ho mám mačkat ještě, ty vole. Ty umřeš prostě na kolejích, už jsi někdy viděl umřít člověka pod metrem, ty vole. Ale víš, jak jsme to hráli, když jsme byli malí s klukama, tady tu hru, takovýhle, když jsme chtěli hrát spolu na jednom počítači. No. Jeden chodil a druhý střílal, tak pojď, budeš chodit, jo. Ty vole. Ty budeš, já ti ušetřím práci. Můžeš já chodit. Nechci, kdo v té partě chtěl chodit, vole. Tak si sedni a zastřílej. Já budu chodit, mě, jo. Ty vole, chtěl já budu chodit, pojď. Ale koukej, ale trošku, musíš... Už jsi někdy šel na střeše vole jedoucího metra? Myslíš si, že to je jen tak? Zadni to, střílej! Máš jednu práci, jeden jediný úkol si dostal. No. Já ti nabiju tě, schováme se. Tak. No, paráda, si kleknu, můžeš tam střílet. Proč jsi jít do mrtvýho střílet do těch, co jsou naživu? Já se budu střílet kam chce, ty vole, já mám zbraň, ty si jdi kam chceš, ty vole. Ale na tohle by si zvyk, ne? To bys dokázal hrát. Když bys u toho měl teda někoho lepšího, teda na kozeně. Ne, já bych si to odchodil sám, kdyby mě někdo nebuzeroval. Rozumíš, to pak máš nervy. Tam je narvaný vlak, ty vole, teroristama. Což p***ný, a do toho vedle tebe nějaký frér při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 př
abys cítil se jako fakt hozený do toho děje. A teď jako vážně, jo, tady ty hry jsou hrozně hezky udělané. Mají ty vývojáři těch her lítají na ty lokace, tam se to točej, fotěj, aby porozuměli tomu, jak to má vypadat doopravdy. A dívej se na to, co mluví, ne? Čumíš mu... Ne, já čtu, co říká. Teď je to anglicky. To neslyším. Protože prostě tě chci hodit do té akce vlevo, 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 vlevo. Kdyby si řekl, ty vole, splet jsem se a neříkej, neházej to na mě, vole, že jsi mě chtěl, ty vole, do toho vtáhnout. Tak jdem dopředu, pojď. Ale já nevidím. Jste zvohej do mě někdo, jako... Tady, rvě. Tak kleknu za to auto. No, máme. A používej tu pravou menšu, můžeš jako zaměřovat. Ne? Až takhle, ještě nechci, že to bylo zdržení. Nabiju, tady se takhle čupnem, co? Pojďme se stavit. Dáme. Haj, co ty vole? Co máš ty dolar, doprava? Ty vole, musíme zpátky, když ty. Jsme ještě špatně nějak. Jo, my si ho musíme bránit na tom parkovišti. Jo. My ho musíme bránit to parkoviště, totiž. Sklidíme to, jo, teďka. Počkej. A klidně mi říkej, jako doleva, doprava. Já nevím, abych se potřeboval rozlínout a my furt někam utíkáme. Já vůbec nevím, kde... Aha, tady jsou, hala. No, použijte to zaměřování. A zase do těch koulí, prostě, proč jim to děláš? Myslíš si, že oni na tom, ty vole, středním východě, ty vole, nemají... Ale ne, tak ten dělá takhle. Tak jo, takže ty jim vlastně míříš hlavu nebo koule, ne? Jasný, takže míříš na koule, ale vlastně střílíš do hlavy. No. Ne, tam ale tam nahoře jsou nějaký, tam ne? Jak si máš ty nevím co tam je, tam jsou asi nějaký výbušný granát, ty jsi tak... Počkej, granátu, kde je ta pardon, jsem zprostej, ale tady už to tam pošlo, ale nevím co to je. Máš pušku. Ne. Tak co je dohova, tam je větný žádný. Tak nebo jdem, mám jít dopředu, jo? Utíkej dopředu.
To bouchlo, teď to bouchlo. Dali slabý, teda slabý. A otočí se, abych nemusel koukat do zdi, no? Já jsem se zapomněl u toho granátu. To pojď se nahoru, jestli tam je. Tam, no vidíš, že tam čumí no, furt. Ale už tam... To počkej, až vykoukne, aby tam připravený, protože se nejde, vykoukne, jak mu narvi do hlavy hned. Já jsem si myslím, že do nás zleva... Tak, pojď. Jo, oni mají ty bazuky totiž. Jste pancer Faust, ty bazukovo. Tak promiň. Jak je v tom rozdíl? Pancer Faust má tu pěst, která vyletí celá, ale... Já... Aby, nevím, nevím, to je. Až je druhý vpravo tam. Tady jsou taky. Doleva, Michal. Tak, a vpravo nahoře teď konečně ten jeden bazukáč, jo? Tady si sednu a... No, vidíš ho, tam je tam skovaný vesit. No, dostal. Ty vole. Tak Michale, jak bys zhodnotil Battlefield 3 pro naše diváky? Já už možná nejsem úplně směrodatný, ale mě takovýhle hry... Mě osobně prostě baví víc. Baví mě ty reály a baví mě na tom ten to, že se vlastně podíváš fakt do toho, jako dění, aniž bys tam musel letět a aniž by tě vyhodili z armády, už jenom za to, že byli v letadle cestě. Dominiku, používáš nějaký chytrý zařízení? Kromě telefonu. Ne, používám sušičku na houby a na bylinky, ale, to není, ale tam se taky musí nacvakat ten čas a teplota. Telefon a přemýšlím, že na topení bych potřeboval nějaký chytrý zařízení, aby si to člověk mohl namačkat tu teplotu, než přijede domů, nebo když někam odjíždí. Mm-hmm. Takže o tom jsem myslím takovýhle přemýšlel. Máme pro tebe věc, takový chytrý přístroj, který můžeš mít pořád u sebe. No, ukažte mi to. No tak to je nějaký nápoj, to je jasný. A tady to dokonce bliká a měří to teplotu, jo. Nechci být chytrý, ale podle mě by to mohl být třeba jako i chytrý obušek. V případě potřeby. No nápoj tam je, samozřejmě. Když budeš v tom lese, ale ne, tak to je dobrý. Člověk jde na hony a ví, že ta teplota toho čaje nebo kávy nebo čehokoliv má nějakou teplotu, takže myslím si, že dobrý. No, no počkej, kromě toho ti to upozorňuje, kdy se máš napít. To hlídá tak pěkný režim. Tak já to řeknu na rovinu. Když se potřebuji napít, cítím sám dost dobře. Ale podle mě ono to ví líp než ty. Ty tam někde honíš srnce a ono ti tady to řekne. Dominiku, no, už se z 15 minut nenapil, nechal se uníst honem. Nebudu dehydrovaný. To jo. Nebo ti to naopak vyplaší tu zvěř. Jo, já mám rád tyhle ty věci. Jako mimochodem, jako já chodím i na šípek každý rok, takže i letos si nasuším na zimu. Tak se to bude letos hodit k tomu. Tak ideální, tady máš ještě oba. A děkuju moc. Ideální extra notifikace do tvýho telefonu, víš? Jakože ti může pípat další věc ještě, jakože... Tak, pípat i druhá kapsa. No. Vážení diváci, my jsme si tady s Dominikem přichystali takovou malou hokejovou hru, ve které se střílí na bránu a k tomu ještě přeskakuje přes kládu, takže aby to bylo trošku zajímavější. V průběhu toho hraní vy nám můžete pokládat dotazy a Dominik na ně rád zodpoví. Jak se těšíš na třetího potomka? Těším se moc. Až to bude v televizi, tak to určitě, až to bude pouštět, tak už ho možná bude na světě. To byla krásná reakce. Protože dneska nejsme live, že jo? Ale vtipný, ty se spodíval skoro jako toho třetího. No, já jsem se tvářil stejně, když mi řekli, že budu mít, ne? Jestli někdo ví něco víc než by. Hele, myslíš si, že je prostor, aby v hokeji se inovovalo? Nepřijde ti, že by třeba tohle bylo lepší než ten klasický hokej? S kládama na ledě? Ne, to by asi nešlo. Stačí, že jsou kláry v šatně, viď? Hele, můžu jít domů? promiň. Máš nějakou oblíbenou deskovou nebo karetní hru? Deskovku nějakou víš, jako? Halmu jsem hrával, ne, asi dáma, šachy. Takže klasika taková spíš. Klasika, deskový. A halmu jsem taky hrál, halmu taky mi to bavilo, no. Takže halma? No, halma, to se musí z jedné strany dojít na druhou stranu, když se přeskakuje a vzájemně využíváš jedny i druhý figurky, no. S babičkou jsme to vždycky hráli. Poslední otázka, Xbox nebo PlayStation? Já řeknu Xbox, X, on to je X, ale my jsme si říkali v Americe X, Xbox. Protože to jsme prostě měli a tenkrát Xbox patřil Microsoftu a já jsem nějak fandil Microsoftu nějak tenkrát v 20. letech. To já mám jediný Xbox na svůj bývalý v hlavě. Kam mi odstrčím a už si je neberu zpátky. Babička mojí přítelkyně, jak máš setobox u televizi, tak ta tomu říká sexbox. Ne. A každopádně Dominator plays Xbox. Pokud se vám dnešní tutoriál líbil, nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Facebook nebo Instagram. Ano, a pokud vás zajímají digitální atleti s klávesnicí a myškou, zítra v tuhle dobu můžete sledovat Cool eSport. Aha.
Já zase nevím, co to je, tak já se na to podívám. Tak jo, se mějte. Naschle. Čau.